Ahoj, děti. Strana 46 je zakončena čtvrtým cvičením. Podíváme se na to, co kdybyste to zkusili samostatně. Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Prosím, přerušte video a puste se do práce. Máte? Někomu to moc nešlo? Nevadí. Porovnáme řešení. Co jste udělali nejdříve? Přečetli zadání. Správnou možnost označ křížkem. První věta. V příkladu 37 minus 9 rovná se 28, je číslo 9 menšitel. Příklad 37 minus 9 rovná se 28 je číslo 9 menšitel. No, to teďka nevím. To musím ještě si nějako pomoci. Jak? Já si musím připomenout, jak se jmenují jednotlivá čísla u odčítání. Pomozte mi. Jo, děkuji. Menšenec. Menšenec. Men. Menšenec. Menšenec. Dál menšitel, menší. Tel a výsledek odčítání se nazývá rozdíl. Aha, děkuju. Rozdíl. Tak fajn, tak jdeme na to. 9 je menší, Jo, 9 je menší Ano, je to tak. Tak fajn, příkladu, tam samém je číslo 28. 28 je součet. Ne, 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 ne. Tohle je odčítání a výsledek odčítání se nazývá rozdíl. Tak tohle není pravda. Jedeme dál. V tom příkladu, v tom samém, je číslo 37 menšenec. Ano, 37 je menšenec, takže to je pravda. A teďka ještě číslo 9 je rozdíl. Ne, to není rozdíl, to je menšitel, to už jsme si tady řekli. Máme to. Tak, takhle je to správně, výborně. No, ale teďka tady bylo něco ještě, co jsme tady neměli. Součet. Co to je součet? Co nazýváme součtem? Ano, to je výsledek sčítání. Takže to je součet. Tak, součet. No a tato dvě čísla se nazývají jak? Aha. Stejně, sčítanec, že jo? Sčítanec. A tady ten také sčítanec. Sčítanec. Tak, já si vezmu ta samá čísla, 37, 9, 37 a 9. No a jaký je součet čísel 37 a 9? Výsledek sčítání. Hm? Ano, 46. A teď mě napadlo, co kdybychom. Já řeknu dvě čísla. 26 a druhé číslo 3. Jaký je jejich rozdíl? Aha, když se ptáme po rozdílu, tak jsme očítali. 26 minus 3 rovná se. 23, takže rozdíl čísel 26 a 3 je 23. A teďka, jaký je součet těchto dvou čísel? Ano, v tuto chvíli jste sestavili příklad na sčítání 26 plus 3 a součet těchto čísel je 29. No a to by mohla být dobrá hra? Řekněte dvě čísla a jaký je jejich rozdíl a jaký je jejich součet. Dejte se do práce!